Výtvarný obor Základní umělecké školy Žacléř letos opět pozval širokou veřejnost na vernisáž své nové výstavy. A letos byli námětem známí spisovatelé z našeho kraje, Karel a Josef Čapkovi. Výstava Čapkoviny se chystala celý rok. Jsme hodně pracovali s plošným uměním, hodně děti malovali, dělali jsme linority nebo různé technologie, pastely, akvarely. Objevil jakousi látku, která je schopná života. Sobotní vernisáž výstavy nabídla práce dětí na chodbách Zušky i v krásném prostředí sklepení. Celoroční projekt sklidil úspěch. Nejdříve byla teda celé divadlo, které bylo inspirované také jako pošťáckou pohádkou a jinými díly. Je možnost tam dole navštívit i výstavu a bude následovat zahradní slavnost. Právě příjemný odpolední piknik v zahradě Zušky byl i s hudbou. Postarali se o ní žáci z hudebního oddělení. Všechno vlastně vytvořili děti a tak společně celý ten výtvarný obor společně jsme vytvářeli jak text divadla, kulisy, kostýmy i výstava je jejich prací těch dětí. Výstavu můžete navštívit ještě od pondělí 17. do středy 19. června, vždy v odpoledních hodinách od 2 do 5.